Jak se vám hrálo proti Nováčkovi v šance, že bylo? No, vzhledem tomu, že jsme prohráli, tak asi nemoc dobře. Vůbec jsme nehráli svoji hru. Bylo to utrápené, hodně šanci jsme nedali a myslím si, že to jsme vůbec nebyli my dneska. Dobře, děkuju. Paní trenérko, co musíte zlepšit do příštího utkání? Tak já bych předně chtěla domácím poblahopřát k prvnímu vítězství, že bylo dneska zcela po zásluze. Mnohem víc si za tím vítězstvím šli než my. Náš dneska výkon byl velmi vlažný a potom jsme byli roztřeseni na útočné polovině. Netrefovali jsme v určitém úseku vlastně vůbec nic. Bylo to hrozně křečovité dneska, takže musíme to hodně zlepšit, abych vám odpověděla na otázku. Děkuji moc. Pane trenére, co říkáte na první vítězné utkání toho šance, že bylo? Tak jsme rádi, že jsme vyhráli, samozřejmě doma bylo hodně diváků, mi udělala radost. My si připravujeme poctivě a prostě věřím, že budeme lepší a lepší, jak už jsem říkal minule. Start byl samozřejmě těžký, ale jak je vidět, tak holky se dokážou přizpůsobit, protože bylo, máme radost za ně, že vyhráli. Samozřejmě nás čeká ještě strašně těžká a dlouhá práce. Dneska jsme vyhráli díky tomu, že podle mého názoru máme širší lavičku. Minimálně dneska jsme měli širší lavičku a díky tomu jsme udrželi vlastně soupeře na 60 bodech. So how do you feel about the first winning game? I'm excited, I'm happy. We worked so hard and things haven't been going our way, but today like we showed up defensively, offensively, like everything was in our favor. And I'm just happy we got a win. I'm happy we got a win. Now we can just that should help us have the momentum to keep going throughout the rest of the season. So thank you. You're welcome.